Tak, mám po svačině. Stál jsem tady 47 minut. Já jsem se krásně nasvačil, odpočinul jsem si a jdeme doručit poslední tři zákazníky. Jde něco? Já tomu říkám rejtak prase tuto. Zlatý Atego, fakt. Tak, tady vypadá. Neblikáš. Blikáš, tak jdem. A teďka jedu směr Nejdek. Pak jedu směr Potůčky. A pak jedu do Horní Blatný. Tam mám být přesně za 2 hodiny. Takže mám jakoby spoustu času. Takže nebudu nikam spěchat. Ale nic nejede. No a já se vám ozvu, až budu v Nejdku. Protože tuto cesta ta není zase tak úplně zábavná teda, no tak. A jsem tady, Nejdek. Tam nám někdo vykládá palety. No, městská policie. A tady je taková šikovná křižovatka. Tady se asi něco načekáme. Tak teď, tam něco bliká. Tam vidím, že tam něco bliká, něco modře. Pravo dobrý, vlevo ne. Vlevo taky, vpravo taky, jedem, šup. Je dobrý, tady taky. No a stojíme. Tak, ten tady zastavuje, nevím proč. Tu ten nejde. Vidíš, že tak je ženská, to by to trvá, čověče. Policie. No, až kým podle drcátku. Tak, tady je kolega z PPL. Toho potkávám celkem často. No a já potřebuju do Vitte Nejdek. Potřebuju port 1, takže tady doprava. Tak, jsme skoro tu. Tady si dáme za chvilku doleva a jsme tam. Tady, Vitte, port 1. Doleva, zákaz vjezdu, mimo zásobování Vitte. Tak jeď, gejs. Oj, zač. No, jsme tu. Tady máme drsnou ostrahu, hele. Tak, opět vyloženo. Super, krásně to odsejpá. A teďka vám řeknu jednu důležitou věc, jo? Hodně důležitou. Prostě všude, kam přijedu, tak se prostě ty zákazníky usmívám. Všude. A to byste nevěřili, jaký je to rozdíl, jo? Než když člověk přijde někam nastranej, zamračenej. Ale přijedu, usměju se, oni se usmějou na mě, jsou na mě milí, hodný. Jako fakt super, jako fakt ten úsměv udělá hodně. Možná se někam budete smát, jo? Ale prostě já to myslím vážně. Takže mi chybí ještě 2 zákazníci. Teďka jedu z Nejdku do Potůčku. Tam předpokládám, že budu tak za 20-30 minut. Teďka musíme nový hamry. A pak jedu zpátky do té Horní Blatný. No a pak konec. Pak se možná stavím ještě ve Varech na poště. Jestli nebudu nějaký balíky. Člověk nikdy neví. Ty blikáš, tam počkám už teda. Tady jede jedno auto. Tady 2. Tady žádný. Tady žádný. Tady žádný. Ježiši, taky jeď ty. Říkáš, že to nejde pomalejš. A já teďka potřebuju jet. Kam? Rovně. Ej, počkej. Pustíme chodce? To je jasný, že jo. No, ani zač. Ach jo, mě z toho hrabe, ty z té práce už.
Jo, tady je tak otřesná silnice. Ty ve sníh? Tady je sníh, ale... Ty vole. No oni tohle psali, že to neudržujou. Jsem moc zhradavý, kam dojedu. Ty ve, jedu 35. To je strašná silnice tady. Ty ve sníh, ale... Ale led? Ty vole. Kam to asi jedu? Na hory. Tady je pěkná mlha. To by se tam mohlo nahoře trošku projasnit, ne? Nebo ne? Nevím, jak jsem vysoko. Každopádně teďka jedu z Nových Hamrů do Horní Blatný. A ta silnice je fakt otřesná. Ach jo. Tyhle, tady je sníh normálně. Normálně tady je sníh. A normálně to klouže. A to mi vůbec nevadí. No, a to je už trošku horší, bych řekl, co? Ty krásu. Nehrabej, holka, nehrabej. Jsem to měl asi vzít radši tyve přes Merklín, koukám. Ty vole. Tady se cesta nějak zhoršuje. Mně přijde, že to je pod tím led normálně, ale. No, klouže to pěkně jako, no. Ale hlavně nezastavit. Už se nerozjedu. Ty krás, tady to vypadá, ale. Ty vole, tady... Tady jen má 10 čísel, ale. Ty tady je bílo. Tady je bílo. No víte, já jsem kluk z města, jako tam sníh není. To je zážitek. To jsem teda nečekal teda. Já jsem myslel, to bude uježděný. No, teď by tam je už v pohodě, ne? Jdu toho lesíka. Ale tady je krásně, ale. Azuro, sluníčko, super. Kaps, nám je pěkná mlha teda. Tak jdem doleva. Odřadíme, dáme tam trojku. O, radši dvojku. O, jedničku. Zleva dobrý, ne, špatný. Ježiš, těme. A je dobrý, a tady nevidím. Taky dobrý. Tak jdem. Tak. Za 5 a plnej kotel. A za 6 a plnej kotel. A za 7 a plnej kotel. Kolik mám odřízeno od pauzy? 45 minut. To je super. Času dost. Není kam spěchat. Každopádně tady mám být za hodinu. Takže mám jako spoustu času. Takže není kam spěchat. Ale není. Sakra, jsem se nějak rozkecal. A jsem tady, potůčky. Jo, a taková malinká zajímavost, co jsem vůbec nevěděl, že ty baráky, co tady vidíte vlevo, to už je Německo. Jo, tady teče řeka a to rozděluje Česko a Německo, já to vůbec nevěděl. Takže tuto vlevo je Německo, už to je dobrý, co? Já jsem v Česku a 2 metry ode mě je Německo. To je prostě super, jako, jsem vůbec nevěděl, vůbec netušil. Já jsem si to všimnul až minule, když jsem viděl dopravní značky, jo, ten německý. Ani nevím, jak se to město jmenuje, ale prostě tohle to už je Německo. Takže jako super, jako. No, každopádně jsme tu 2 hodiny. Super, spokojenost. Krásný počasí, hele, azuro, úplně azuro, ale tady. Luxus.
No. A já vím přesně kam jedu. Jelikož jsem tam asi už párkrát byl. Dvakrát, třikrát, takže to je doprava. Bacha na turisty. Tak, a já chci jet sem. Ještě. A vyšlo. Tak, zase jsem jde na výpas. Tak, no, jdem vykládat. Hodíme si tam kladívka. Jelikož mi tam automaticky padá postýlka, co úplně nesnáším. Tak, a jdem vykládat. Takže opět superový zákazník, vyloženo, bez problému. Teď se potřebuji okrát někde otočit a jdu k poslednímu zákazníku. Jako čas je krásný, tak ten brzo jsem dlouho neskončil. Bohužel, že jo, než dojedu domů do Plzně, tak to taky potrvá, no. Tam budu hotový ve 3, nevím, jestli pojedu do Varu na poštu. Já zavolám ještě dispečerovi, co a jak. No a ve 3 bych mohl, ne, ve 3 ne. Půl čtvrtý, možná čtvrtá bych byl, to ne, ve tři čtvrtě na čtyři. Bych byl ve Varech a poště, no. Tady pěkně překáží s tím autobusem. Přijďte v obědu. Asi ne, co? Překáží auto, ty vole, taky. Já to nemůžu mít taky jednou snadný, to musím furt komplikovaný, ty vole. Dám to, to asi píš s přehledem, ale tady nic nejede. A taky ne. Tak, kde jsme skončili? Jo, dispečerovi. Dobře, v půl čtvrtý bych byl ve Varech na poště, již tak. No, hodinu a půl domů, no. Takže bych mohl v 5 přijet do Plzně. Ono se někde čas komplikuje, takže tam přijedu až půl šestý, natankovat, vyložit. Vlastně co vykládat? Nic vykládat. No, vlastně vykládat poštu, no, to je pravda. No, to je jedno, uvidíme, jak to dopadne. Nebudeme předbíhat. Bacha na chodce. Tady mi furt padají ty desky do prčic, mi to začíná štvát už. Ježiš, uměte. Tady jsem na hlavní, myslím. Stoj, ty vole. Osluní mě sluníčko, ty vole, nic nevidím. Nic nevidím, ty vole. Dobrý. No a jsme zase u mého oblíbeného podjezdu. Tady máme mostík, který má kolik? 2,6? 2,6. A ten druhý má 3,5. A moje auto má 3,7. Takže logicky nepodjedu ani jeden. No a já vím, že tady podjedu. Nevím, jak je to možný, ale podjedu. Je něco zprava. On to asi moc nejede. Jo, takže tady je 3,5 a moje auto má 3,7. Já to pokaždé tady podjedu, nevím, jak je to možný. Bez problému. Teď mi zajímalo, kolik tam je, tyhle. Ale víš co, já se jdu podívat, mě to zajímá prostě. Mě to zajímá, hodíme výstražný. Jdem se podívat. Tyhle, tam je místa ještě. Jakých 20 čísel? 30. Bez problému. Bez problému! Ej, krása, co se připoutáme? Tak, dáme tam za jedna. Jeden co ne, tak jedeme my. Dáme místa až. Tak, vypí se. No co, zima venku, čeče. Tam je místa až. To se nemusím bát nikdy už. Vždycky jdu tyhle opatrně, pomaličku a kdyby to náhodou drblo a abych tyhle nevez most. No. A už se blížíme k poslednímu zákazníkovi. Akorát nevím, kde mám počkat. On tam ještě není, no. Nevadí. Hodíme výstražný a počkáme na hlavní, ne?
Jaký pacopa. Že jo, no. Tak, hlášení o situaci. Jsem prázdnej, všechno doručeno, 100% úspěšnost, všichni spokojení, já taky. A pro velký úspěch teďka ještě jedu do Varu na poštu se podívat, jestli tam jsou nějaký balíky. Jako jestli myslím, že jo, že tam budou, tak aspoň zpátky nepůjdu prázdnej, no. Svítím, máme 3 hodiny, to je krásný čas, luxusní. Vypnu, jestli není signál. Takže super. Doma budu zhruba za 2 hoďky. 2, 2,5, no. Maximálně 3, ale to přeháním. Dotankovat močovina, velké močoviny. Půlka, no, to stačí. To stačí. Dneska ujedu zhruba 300 kiláků. To je taky takovej normální stav. Takže jak říkám, prostě na pohodu. Super den dneska. Všechno krásně odsejpalo. Nemám si na co stěžovat. No nic lidi, já se s váma rozloučím. Dneska jsem to otočil asi víc než dost. Takže asi někdy čau. Že jo, to je jasný. Pomalinku a jistě se nám blíží Truck Vlog číslo 100. Já bych strašně rád udělal nějaký speciál, ale vůbec nevím jak. Takže uvidíme, jak to dopadne, no. Necháme tomu volný průběh. Takže si mějte všichni krásně a já se někdy vozvu. Tak čau.